Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Upozorňuji na narůstající počet mediálních útoků na naše hnutí SPD, které mají charakter otevřené dezinformace a manipulace. V tištěných a internetových médiích a také na sociálních sítích se šíří zcela smyšlené informace o politických aktivitách a postojích představitelů SPD. Nejde o nic překvapivého. Političtí protivníci SPD a uplacení novináři nemají jiné argumenty než lži, pomluvu a cenzuru. Je to důkaz stoupající volebních preferencí našeho hnutí. Vyzývám proto občany a naše příznivce, aby projevili politickou zralost, nenechali se obelhat a vytrvale informovali své okolí o skutečných programových cílech SPD. A samozřejmě platí, že všechny pravdivé informace najdete vždy zde na mém profilu. Pakliže nějaké médium prezentuje jiné informace, než najdete zde na mém profilu, není to pravda, je to lež. Přeji, ať se vám krásně daří a prosím, sdílejte, jestli souhlasíte. Mějte se krásně.